Yo! Vítám do dalšího videa. Dneska po dlouhý době máme Minecraft, TikTok, Mems. Jo, brácho! Ale jsem tady zase sám, protože všichni youtuberi na mě serou. A respektive natáčím to v den vydání a nestíhám trošičku, ale v pohodě. To je u mě úplně normální. Myslíte asi na to samý, na co já, že? Trošku jsem to vynechal v posledních videích, tak... Doufám, že jste všichni šťastný. Ok, máme tady moji nejoblíbenější stránku Minecraft Set Posting 2. Nevím, proč je tam ta dvojka, ale miluju tuhle stránku na Facebooku a doporučuji vám všem, kdo máte rádi Minecraft. Jo. Ok, máme tady několik těch videí, kterých s váma chci projet a nevím, čím mám začít jako dřív. Ok, začneme tohle. A bueno, adiós, master. What the fuck? Ještě, co? A bueno, adiós, master. Co to znamená? Zbohem, mistře. A bueno, adiós, master. A bueno, adiós, master. What the fuck? A bueno, adiós, master. To je tak strašně debilní. Oh, holy. Stop, ježišu. God. Nikdy mě to nenapadlo zmlít. Ne, nepřeberte si to špatně. Ne, asi, nechápu, jak to děti děláte. Já doteď třeba neumím postavit prostě nějaký normální barák. Ne. Ježiši, zase voní! Proč je, teď to není ani vtipný, ty černodí, to trh, není to vtipný! This post is hot, breathing fire. My wife was asking me about the coronavirus. Ten P4, what the fuck? Co? Nějaký protilék proti koroně? To je cool. Holy shit, oh můj bože, to je skvělý. To je super! To je všechno skoro. O můj bože. Do they offend you? You want some more? Girls, get over here. What the fuck? Oh, fuj. Mám ty prsty. Na telefonu. Ne, nekopej to. Nekopej to. Stejná reakce! To je strašný, chudáci holky, tyhle. Kámo, co je pro boha tohle? Kámo, ta hlava? To je Steve? Co říkám? Kámo, ty musíš mít úplně nejvíc dokonalý život. Jsi až flusnul z toho. Co to je? Kámo, fuj ten texture pack? To je debilní. Takhle koně neuděláš rychlý. Ne. What the fuck? Co to je za hru? To je, kámo, Minecraft 2.0 2020 edition, teď to vyjde, teď je to leaknutý, máte se na co těšit. Proč jsem čekal něco lepšího? Ne, já jsem čekal všechno, ale Creeper zrovna teď ne a ten je všude. Já rok 2020 bude ještě horší. To si pište. Oh, yeah, by the way, oh, damn. What the fuck? Co se stalo? Oh, yeah, by the way, oh, damn.
Ježiš chudá, on se vypnul sám a nevím vůbec absolutně jak. Dobrt, Ježiši Kriste. Ne! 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 To jsi neudělal! To je smutný. Oh, to je sad. Dobr, ne, ne. Když tu pes umře v Minecraftu. To je true. Proto se nikdy neochotím žádný psa v Minecraftu. Nikdy. Protože se bojím, že by umřel, no co? Mně tyhle ty videa prostě přijdu strašně nechutný, jako by mě to úplně, dělá mi to úplně špatně. Nebudu vám to radši překládat. Fuck. Kde? Holy shit! Oh shit! Já jsem ještě nikdy nehrál Minecraft Earth. Ani nevím, jestli to už vyšlo. Jo, vyšlo to! Kámo, děláme video z Minecraft Earth. Ty kokos, to musí být skvělý. Z lidí to nehraje. Ty to musím zkusit. Creepři, když se snažíš chillovat ve svém domě, který jsi udělal. Ježíši Kriste, ty vole. Tohle je to. Kámo, ty víte starý, prostě čas si hrát Minecraft ve 3 ráno jen tak prostě. Ty vado, jak já bych si teď zahrál s nějakýma klukama Minecraft ve 3 ráno, do rána, ráno bych se probudil, šli jsme znovu stavět, mrtě by nás to všechny bavilo, ty koko. Ne, já vím, co to bude. Dá se ještě jeden. Chutná mu to. Nikdy jsem nepochopil to chování černochů. A možná je to kvůli tomu, že nejsem černo. Není to rasistické. Akorát, jak někdo může projevovat emoce tak strašně, jakože moc prostě. Tam hudba, kámo. Ty kokos, to je skvělý. Kámo, bych chtěl být něco takového taky, to je skvělý. Jakoby takový to, že ty lidi prostě žijou ten tvůj život s tebou od nějakého roku. To je strašně hustý prostě. Kámo, ne. Ne, to je smutný. Jakoby... Jo, všechno jednou končí a asi jednou taky přesunu natáčet Minecraft a třeba jednou třeba nějaký době za rok nebo kdy skončím s YouTubem. Ale mě se o tom nechce přemýšlet, proč tyhle mýmy existujou? Minecraft slunko, Steve. Oh shit. Nice seeing you. I'm just gonna head on this way, alright? Ten Minecraft vysvětlili na Discordu úplně prostě kompletně, jak to funguje v té hře. Kokos. Kokos, to asi hodně lidí vezme ze srdíčka. Dobrý, beru zpátky, sorry. Ne, já Avengers nesleduju, ale vím, že to byla prej jedna z nejvíc smutných scén vůbec, jako ve filmové scéně. I tak já Avengers nesleduju. Time to go do that work. Say hi, Burn. There we go, buddy. Yeah.
Holy shit. Oh, a stupid dog. Wow. Get out of here. Jeden. Get crapped on you. Zasloužíš si to zmrt! Do psů se nebije. 11 let já, když jsem dostal virus po tom, co jsem se snažil stáhnout Minecraft zdarma. Všichni jsme to takhle měli, všichni to jsme stahovali Minecraft zdarma. Nevyplatí se to, kupte si ho, je to dobrá investice. Nebudete litovat. Fuck the fucking world and my new band. Já tak miluji ty mými přetvoření do Minecraftu, kámo. Hey, wait a second, isn't that the villager from Minecraft? Oh god. Oh no, the truck. Minecraft villager, watch out, bro. Take your headphones off. No, you can't hear me. No, watch out. No. Ty kokos. No, please. No, the truck's gonna hit you. No. No. He's dead. Dead. Blbos. Ne. What the fuck was that damage? Tohle, kámo. Tohle jak přežil, nechápu. Doteď to nechápu. Přežil to. Viděl jsem to jenom několikrát. Přežil to, nevím jak prostě. I'm not good right now, man. I'm stuck, I'm in the middle of nowhere again. Look at this shit. Look at this. Tohle pochopí jenom lidi, který koukají za nejnižší YouTube. Nehledejte si to radši, Kristo. Tohle bylo zlý. Nes to. Hit. Ne. Fuj, tohle je nechutný, kámo. Oh gosh. Fuj. Já mám úplně zimom riavky. Nemám rád Herobrina. Nikdy jsem nehrál Herobrina, ale tam nechci to hrát radši. Oh shit. Shit. Tohle, jestli někdo si myslíte, že třeba jsou top PvPčkaři v Evropě nebo v Americe, neviděli jste hrát Číňany Minecraft, kámo. Nikdy. Čum na to. Čum na to, prostě. To je šílený. To je šílený, kámo. Ta kvalita je příšerná, ale to je šílenost, prostě. Jakoby, já nechápu, proč jsou Japonci nebo Korejci prostě v tým hře tak dobrý. Nebo jako celkově, oni jsou prostě dobrý ve hrách, já nevím proč. It's your boy, Soulja Boy in Dubai, look at that camel behind me though, scratching his neck, turn up. I got the Louis shoes, dirty, god damn it! Okej, čere, hele, to je všechno si o těch mýmů. Pokud budete chtít další, na té stránce jich je tak strašně moc. Kdybychom to mohli strávit klidně tyhle hodiny a hodiny. Je to lepší než ty Minecraft kompilace na YouTube, je to milionkrát lepší a málo z nich, málo lidí to zná. So, jestli chcete, dejte tady nějaký like, koment, ať vím, že to chcete. Díky moc za poslední podporu, díky moc za shlednutí videa a pro ty nejvěrnější, co zůstali až sem, tak napište koment, co dostali až sem. To bylo pouze pro těch pár z vás. To jste nevypli video hned na začátku. Nic, mějte se krásně, čau.